jménu Boha Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Oslavujte Hospodina, neboť je dobrý. Chvalte Hospodina, neboť je dobrý. Zpívejte Hospodinu, neboť je dobrý. Skrze Krista našeho Pána. Amen. Vítám vás na bohoslužbách slovy 118. žalmu. Žalmista vyznává: toto je den, který učinil Hospodin. Jásejme a radujme se z něho. Amen. A radost z dnešního dne pak, když nebudeme zpívat, posaďte se, ale vyrecitujme písni 442. Čili najděte si ve zpěvníku píseň Pane dnešek jeden chvály, 442. Po preludiu a jednou zahrané melodii budeme recitovat a po poslední soce potom krátká dohra. 442, Pane dnešek jeden chvály. Panovníče Hospodine, Bože Abrahamův, Izákův i Jákobův, náš milostivý Otče v Ježíši Kristu, děkujeme ti za tento den, den, který jsi učinil, aby sloužil nám i tobě odpočinku v oslavě v dílu dobrému. Děkujeme ti za tento den, kdy se stále ještě můžeme scházet. Prosíme, dej, ať tento den využijeme dobře. Chválíme tě a oslavujeme především za evangelium, za radostnou zvěst o smrti a vzkříšení tvého Syna a našeho Pána Ježíše Krista. Děkujeme ti za tuto radostnou zvěst, která může potěšovat každého z nás, že zlo, nemoc a smrt nebudou mít v tomto světě poslední slovo, protože poslední slovo budeš mít ty. V tomto světě ještě mnoho lidí, kteří nenalezli tuto naději. Prosíme, dej tedy, ať evangelium zní nejenom v tomto kostele, ale skrze nás, ať je pak slyšet a vidět po celém světě, aby ještě mnozí další mohli v tobě poznat vítěze nad vším zlem, co ho je v tomto světě je. Přinášej, Pane, mír a pokoj do našich životů a skrze nás pak i do tohoto světa. Dej, ať každé bohoslužby, které jsou slouženy, jsou znamením tvé přítomnosti, tvé lásky, tvého Ducha Svatého, který v tomto světě působí. Tobě, Bože Otče, i Synu, i Duchu Svatý, buď sláva na věky věků. Amen. První čtení z
ze samého závěru života krále Saula, prvního izraelského krále, uslyšíme ve 28. kapitole první knihy Samuelovi. 1. Samuelova 28. 3. verše. Samuel zemřel, všechen Izrael oplakával, pochovali ho v Rámě v jeho městě. Saul pak vymítil ze země vyvolávače duchů zemřelých a jasnovidce. Pelištejci se shromáždili a vtrhli do země a utábořili se v Šunem. Saul proto shromáždil celý Izrael a utábořili se v pohoří Gilboa. Když Saul uviděl pelištejský tábor, strachy se celý roztřásl. I doptával se Saul Hospodina, ale Hospodin mu neodpovídal. Ani skrze sny, ani skrze Urím, ani skrze proroky. Tu řekl Saul svým služebníkům, vyhledejte mi ženu, která vyvolává duch zemřelých. Půjdu k ní a dotážu se jí. Jeho služebníci mu řekli, taková žena, která vyvolává duchy zemřelých, je Endoru. Saul se přestrojil, vzal si jiné šaty a šel tam spolu s dvěma muži. Přišel k té ženě v noci a řekl jí, věžte mi prostřednictvím ducha zemřelého. Přivolej mi, koho ti řeknu. Žena mu odpověděla, však ty víš, co udělal Saul, že vyhladil ze země vyvolávače duchů zemřelých a jasnovidce. Proč mi strojíš léčku? Chceš mě vydat na smrt? Ale Saul se jí zapřisáhl při Hospodinu. Jakože živ je Hospodin, žádný trest tě za to nepostihne. Žena se ho zeptala, koho ti mám přivolat? Odvětil, přivolej mi Samuela. Tolik slova prvního čtení. Posaďte se. Další píseň, která nás čeká, je píseň 611. Nalezněte si píseň 611. Není lepší na tom světě. Opět prezident. Nežli Boha ctíti, jeho vzývat, jemu sloužit, jeho velebiti. Není lepší na tom světě, nežli druhý dávat, však bohatství z jeho strastí ani nepoznávat. Není lepší na tom světě, než v pokoji bývat, místo zlostí, mrzutostí, Pánu Bohu zpívat. Není lepší na tom světě, než svědomí čisté. To nám dávej, uchovávej, milý Pane Kriste. Děti vyrazí do nedělní školy, záludná otázka, není tak záludná, je to jednoduchá. Kamže to šel Saul? Co chtěl udělat? Ke komu zašel? Na návštěvu a s jakou žádostí? Nakolik jste dávali pozor? Přes roušku můžete křičet, nebo dokonce musíte, jinak vás neuslyší. Tak za kým to zašel? Tušíte, za kým zašel? Za tou věštní. Za věštní. A jak věštila věštině? Jakou formu věštění využívala? Vyvolávala mrtvé. A do třetice, koho si teda chtěl nechat vyvolat tého mrtvého? Saul? Saul chtěl vyvolat mrtvého Samuele, toho proroka Samuele, ze kterým se nikdy neměl setkat, tak si ho přece jenom chtěl nechat vyvolat. O tom, jak Saul nakonec dopadne, se můžete dozvědět v nedělní škole. Pokud nebudete do nedělní školy, dozvíte se to také, nemůže vás to trávit. A nás čeká píseň 661.
Takže děti mohou vyrazit. Děti mohou vyrazit. A tenhle ten recitace Kumpa nabízí jednu... Usmíte, prosím. Nám nabízí jednu úžasnou věc, protože i písně, které vůbec neznáme, si vlastně můžeme užít, protože se nemusíme trápit s tím, že u této písně poměrně složitá melodie, ale to se nás o tom netýká, takže melodii si poslechnete, jak je hrozně složitá a nemusíte se vůbec bát, protože si potom ty písničku Dnes oslav celá země odrytujeme 661.